Tak naše projektová aktivita balování grafitu je v rámci projektu prevence rizikového chování, který je dotovaný ministerstvem. Kluci jsou vybráni a ti nejlepší v jeden den v této odpočinkové zóně kreslí tyto grafity, tyto krásné dílka, které nám zdobí školu. Takže brácho, tady tím bych jsem dokázal, že mi jebe na hlavu, takže wow. A všetci s tokárou a takhle sa autičkárou zbavím. Polepte sa hlavne. And it comes a 2 to the 3 and fun. And it comes a 2 to the 3 and fun. And it comes a 2 to the 3 and 4. Then I got the beat I have in store. That's the sound of the police. That's the sound of the beat. That's the sound of the police. Sorry, wrong beat. Cause your neck knows it's fat. Check it out like this and then like that. I got your head nodding cause your neck knows it's fat. Check it out like this and then like that. I got your head nodding cause your neck knows it's fat. Check it out like this and then like that. I got your head nodding cause your neck knows it's fat. Check it out, it's fat. Check it out like that. Naše škola se jmenuje Střední škola technických oborů Lidická a tím bych chtěla poděkovat panu Vavrousovi, který nám pomáhá a je duší naší školy. Může být? Může být. Děkuji. Jak jste měli dopoledne dneska? Krásné, nádherná. Sluníčko nám svítí. Tak krásné. Energie, neslunkáte, jasně. Krásně se maluje. Z vás něco aspoň trošku, jo? Tak hořím, no má hořím. To, co našlo, to jsme namalovali. A jak se to líbilo vám, pane řediteli? Jo, je to pěkné. Je to pěkné? Je to pěkné, je vidět, že někteří tak Jo! pěkně vyjádřili to Chlapi, svoje jo. nitro, které šlo na venek tady na ty panely.